Marek je 13-letý kluk, který na svět kolem sebe hledí kamerou svého mobilu. Právě přichází za svou mámou do práce a nese jí oběd. Vhodné industriální prostředí pro tuto scénu z nového českého filmu poskytla scénáristovi a režisérovi Zdeňku Jiráskému Komořanská teplárna. Hledali jsme takové pracoviště pro matku našeho hlavního hrdiny. Dlouho jsme hledali, až jsme ho našli tady a jsme tady opravdu rádi. Tady moc pěkný pro naše účely. Vznikající film držitele českého lva Zdeňka Jiráskeho ponese název Už tě nemám rád. Road movie vypráví příběh dvou dětí na útěku a jejich cestě k dospělosti. Nízkorozpočtový snímek pracuje s dětskými neherci, improvizací a také s fenoménem sociálních sítí a youtuberingu. Syrovost mu dodává výběr filmových lokací. Kromě teplárny se točí na vrakovištích, v odstavených vlacích a vyloučených lokalitách. Musím říct, že jsem nikdy nebyla uvnitř. Takhle se podívat prostě do střev a vidět aspoň částečně trochu ten provoz. A oni jsou ty prostory prostě samozřejmě hrozně krásný. Já mám hodně ráda industriál, takže za mě to bylo úplně parádní. S Anetou se známe delší dobu, tak jsem věděl, že pro ní to nebude problém. Měl jsem trochu obavy o Daniela, menšího našeho herce, a zvládnul to taky na výbornou, protože ho to bavilo. Dva hlavní dětské představitele vybíral režisér ze 700 uchazečů z celého Ústeckého kraje. No samozřejmě, že mi to baví, já jsem si to chtěla jako vyzkoušet. Je to záhul, ale ten výsledek, co z toho pak vznikne, je obdivuhodný, co se dokáže vlastně za ty dva měsíce jako stihnout. Snímek by měl být hotov ještě na konci letošního roku. Jedno z prvních promítání bude v Ústeckém kině Hraničář.